Takže tu máme 3. říjen 1953 a 5 postav, které se prodírají přes lesy Krušných hor do východního Německa. Kdo je na cestě? Ctirad Mašín, 23 let. Jeho mladší bratr Josef, 21 let, oba tvrdí odhodlaní. Milan Paumer, 22 let, kamarád Mašínu z dětství. Václav Švéda, ten je trochu starší, už má rodinu a dvě děti, přesto vyrazil z Mašíny. Jako jediný umí německy. A Zbyněk Janata, ten má podle Mašínu nepředvídatelnou povahu a tak ho nechali neozbrojeného.